Chcete se ještě znovu zamilovat? Zase budete chodit na romantické procházky. Necháte někoho předělat váš byt. A budete v něm mít vždy perfektně uklizeno. Zažijete to svoje poprvé. A nikdy už v posteli nebudete sami. Budete ho bránit před celým světem. Někdy bude potřebovat vaši pomoc. Možná budete trochu nervózní z prvního setkání s jeho rodiči. Ale každý den budete vědět, že jste mu od základu změnili život. Staňte se náhradními rodiči.